Jindřich Šimon Bár nám do ouška sklenčí 1. prosince 1921 vzkazuje. Když jsem chodíval do školy, nežili na světě biografy. Mívali jsme jiná potěšení a jedním z nejmilejších bývali nám naše staré chodské pohádky. Přivoňte. O jedný pohádkový zemi. Ze starých časů, za mladých let, když se voda prášila a písek tek, když ještě žáby šporny nosily a babylonská věž chodila v košili, když u nás na všecky neplechy a štrajty mívali jenom lavici a dřevěný policajty, když za lesem nestála ani stará, ani nová pašešnice a když tudy ještě nejezdili žádný železnice, jo, tenkrát tu lítali tak velký vrabci, že když chtěl někdo někam jet, sedl si na vrabce a ten ho tam odnesl. Já jsem si taky na jednoho sedla a ten se mnou odletěl rovnou do země, která se jmenuje Jan Jen Jin John Junior. Vidím na vás, že chcete slyšet pohádku, kterou jsem v té pohádkové zemi slyšela. Tak poslouchejte. To vám jednou žilo v klenčí jedno líný a nepořádný děvče. Všichni jí říkali líná manka. Nechtěla nic dělat. Nechtěla vařit, prát, chodit do lesa na dříví. Nechtěla mlátit a ani na poli pomáhat. Jenom se jí líbilo celý den se povalovat, koukat Pánu Bohu do oken, fintit se a přitom dobře jíst a pít. Toť se ví, tuto u nás nejde. Bez práce jak těživ nejsou koláče. Dokud žili táta s mámou, ještě to s mankou šlo. Ale když si oba pambu vzal, potom bylo zle. Manka sice zdědila po tátovi pěknou chalupu, ale s tou byla brzy hotova. Projedla ji a propila. Pěkně se strojila a běhala k muzikám. Ale žádný chlapec v celém klenčí si nechtěl vzít takovýho línýho cumplocha za ženu. A tak manka, když jednou už nevěděla kudy kam, sedla si na zásep a přemýšlela, jak to zaonačit, aby nemusela nic dělat a přece se měla dobře. Přemýšlela, rozmýšlela, až z toho usnula jako špalek. A jak tak spí, vidí, kde se vzal, tu se vzal, že jde okolo starý dědeček. Zastavil se před ní a pustil se s ní do řeči. Co jste taková zamýšlená? Trápí vás něco? Manka mu hned otevřela srdce do kořán, jak už projedla celou chalupu i s políčkem a že teď neví, jak to bude dál. Dědeček ji trpělivě vyslechl, pokýval si šedivou hlavou a potom jí povídá. Milá zlata, tu vám pšence nepokjete. Vy musíte odsud pryč. Někam mezi lidi, kde mají ruce v obrácený od díla, tak jako vy. A jsou ještě někde na světě takový lidi? To se ví, že jsou. A dost je jich. Všichni žijí v zemi Jan Jan Jin John Junior. Tam žádný nic nedělá. A kdo je nejlínější, ten se tam stane králem nebo královnou. Kde pa je ta zem? Vyskočila hned manka a už si v duchu dělala zuby, že nepovolí, dokud se tam nestane tou královnou. Ta je až za 9 lesama, za 9 horama a za 9 dolama, kde slunce zapadá a kde lišky dávají dobrou noc.
odpověděl dědeček a ztratil se, jako by se do země propadl. To je vnuknutí boží. To není jenom tak. To musím hned poslechnout, řekla si líná manka a za poslední peníze si napekla ranec křehký hnětýnek, do ruky vzala hůl, do kapsy kudličku, s nikým se ani nerozloučila a pustila se rovnou k slunce západu. Přelezla Šimonovic kopec, vyškrábala se na sádek, pustila se přes Haltrav na výškovku, dostala se do Němec na Hirštajn, počítala lesy, hory, doly, hnětinky stěnený, nohy uší sotva nesly. Když devátý den překročila devátou horu, vidí rovinu jako stůl a na ní město velké, jako Praha. Všude u cest se válejí v trávě lidi. Spí, protahujou se, zívají, rozbalujou papíry, vytahujou si kusy masa, buchty, čekuládu. Manga se zaradovala. Celá okřála a řekla: Hromši, to už jsem jistě v té zázračné zemi, kde se lidi nestarají. Ale pro jistotu se zeptám. Lidičky! Zastavila se hned u prvního člověka, který ho potkala. Kde pak to jsem? Ale ten se ani nehnul. Seděl dál jako pecka, krájil si šunku, jedl, až se mu uši hýbly, a jenom zdvihl nohu a tou jí ukázal na sloup, který byl pěkně bíle, červeně a modře nabarvený. Manka zvedne oči a čte na sloupku nápis. Republika Jan, Jen, Jin, John, Junia, Trefa, už jsem tu. A hned za tím sloupem si sedla, aby si odpočla a drobec se rozkoukala, než se pustí dál. Nejvíc jí trápila žízeň a tak se dívá, kde by se mohla napít. Jak se tak rozhlíží, zaslechne něco hrčet a už vidí stojánek jako v caparticích a na něm kolem dokola visí samý porculánový hrnečky. Tam se napřed napiju. Šourá se ke stojánku manka, bere hrneček do ruky, dívá se, čichá, svým očím nechce věřit, ono ze stojánku teče samý kafe. A jaký kafe? Podívá se líp a okolo stojánku se nevalí kamení jako u nás, ale leží tu samý šišky, rohlíky, housky, buchtičky, máslový hnětýnky, kusy svítku. Co kdo chtěl? Tuto si nechám líbit. Zasmála se manka a hned se s chutí pustila do jídla. Posilnila se, utřela si hubu, odpočla si a polibovala. Dobře jsem se nasnídala. Ičko, se podívám dál, co a jak tu chodí. Zvedla se a pomalu jako kachna se kolíbá na obhlídku. Všude vidí samý pěkný chalupy, před nima ještě pěknější zahrádky, v nich místo zelí a řípy takový divný stromy, který jak těživa neviděla. Ploty okolo ani zlatěk, ani styček, ale ze samých jitrnic, z jelit, z klobásů a vůřtů. Místo sloupku stály tu vůřty jako noha tlustý a ptáci v těch zahrádkách pěkně pívali a volali. Manko, manko, pojď sem, neboj se, hutrní si hajes, tu máš svačinu, hnedle bude 9 hodin, nasvač se. Toť se ví, že se manka dvakrát pobízet nenechala. Vzpomínala, jak si v Klenčí nesměla na cizím ani padanku zvednout, ani slívu utrhnout. Hned se vadili a hrozili, ale tady si vybrala jitrnici jako ruku dlouhou, odtrhla ji od plotu a
tu máš. V té chvíli vyrostla v plotě jitrnice nová a ještě delší. Manka mohla na tom divu oči nechat. Teď teprv poznala, proč se tu nikdo o nic nebojí, a pustila se do jídla jako bezedná. Jitrnice jí od jak živa chutnaly, zvlášť takový ty mastný a kořeněný. Jenom kdyby taky bylo, čím je zapít. Sotva si to pomyslela, už vidí vedle plotu pumpu. Vezme zatáhlo, drobec zapumpuje a ono se valí trubkou ven víno, červený jako krev. Nastavila z čerstva hubu a pila, až jí oči z důlků lezly. Napila se, až nemohla na nohách stát. Celý svět se s ní točil. Svalila se pod strom na drneček a usnula tvrdě jako dřevo. Sama nevěděla, jak dlouho spala, až jí probudilo nějaký zvonění. Cák to zvoní, lidičky? Zeptala se ještě celá rozespalá. Cák by to zvonili, polodné přece. Smáli se všichni okolo ní a hleděli si oběda. Pro pána krále, já jsem ležela až do poledne, podívala se Manka. A věřte, lidičky, že už bych zase jedla. Tak mi u vás tráví. Tak jes, hadej huš pokoj jednou. Teď máš jídlo husamý houby. Manka se ohlídne a v tom bum. Spadne ze stromu zrovna přední a kutálí se v trávě knedlík. A jaký knedlík? Ne snad bramborový, anebo z ječný mouky, ale pěkný, bílý, pšeničný, až se na něj srdce smálo. A takových knedlíků jí visí nad hlavou, až se na stromě větve lámou. Manka se podívá na zem a na zemi u stromu je z každé strany rybníček. Jeden plný omáčky a druhý plný mastného zelí s cibulí. Jenom vepřová pečeně tu schází, aby byla celá svatba. Vykřikne radostí Manka a už slyší volat. Hukroj si kus, kde chceš si hukroj. A před ní stojí celý vepřík pěkně dočervena pečený, i vidličku a nůž měl zapíchnutý v hřbetě. No, lidičky, vy jste tu jako v ráji, chválila Manka a pustila se do jídla, až jí mastnota tekla po bradě dolů. Po tak dobrým obědě bývá žízeň, a tak Manka sotva si firtuchem utřela hubu, chtěla se napít. Takhle pivo, kdyby ičko pilo, co bych za to dala? Obrátila se celá blažená k sousedovi. Cak je nevidíš? Vodkaj pasi, že jsi taková hloupá. Rozkřikl se na ní soused, až sebou Manka cukla leknutím a v tom spatřila kousek dál pěknou kamennou kašnu a na ní kolem dokola poklopený pěkný skleněný holby s cínovýma víčkama. Sáhne po jedný, nabere a hele, ono to bylo takový pěkný pivo s hustou pěnou, až se na ně srdce smálo. Napila se podle chuti, cítila, jak na ní po tak dobrým obědě leze dřímota, natáhla se, jak byla dlouhá, ruce si založila pod hlavu a libovala si. To je nějaký živobytí. A za chvilku už chrápala, jako když pilou řeže. Sám pán Bůh ví, jak dlouho by byla spala, kdyby jí nebyl probudil tak líbezný zpěv, jak ještě jak těžva neslyšela. Posadí se, ohlíží se na všechny strany, ale zpěváka nebylo k spatření.
Kdyby si hlavu ukroutila a oči jak chtěla protírala, zvědavá byla dost a tak si dodala kuráže a znova se zeptala. Prosím vás, lidičky dobrý, povězte mi, kdo vám to tu tak pěkně zpívá. Náš zlatý vták, odpovídali jí dost ochotně ze všech stran. A kde pak sedí ten pták? Tamhle, na skleněný hoře. Manka se tam podívá a divně oslepne. Vidí opravdu zlatýho ptáka se zlatýma křídlama, zlatým peřím a zlatým ocasem, jak svítí jako sluníčko. Tluče křídlama oskleněnou horu, až to zvoní jako stříbrný struny a peří z něho lítá jako paprsky na všechny strany. Kdybych aspoň jedno takový peříčko měla, to by mi asi slušelo. Zachtělo se hned Mance a už vyzvídala, kudy asi by se mohla k tomu ptáku dostat, aby ho viděla a slyšela hodně zblízka. Že mu chce ukrást peří, s tím se pravda nepochlubila. To musí jít hned, než slunce zapadne a pták se schová. Radili jí ti, co se jich ptala, ale všichni ostatní se vadili. Že tě houba nebolí, dej už nám pokoj s tím věčným ptaním. Poslouchej, anebo spí, ale mlč. Manka se tedy odmlčela, ale ten pták jí dělal hlavu. Zpěvačka byla odjakživa, parádnice. Vyspala a odpočinutá byla, tak aby nezmeškala, pustila se hned rovnou ke skleněný hoře dál k západu. Šťastně a ještě včas tam přišla, slyšela ptáka, jak tam pěkně zpívá, až se celá hora rozlíhá, vidí, jak ohnivá zář šlehá ze zlatýho peří na všechny strany, až jí oči přecházejí, naplivne si z čerstva na ruce a už se jako postřeše škrábe nahoru na skleněný kopec. Nohy jí pravda ujížděly jako po ledu, ruce jí klouzaly jako po másle, čeho chytit se nebylo, musela se víc plazit po kolenách a po břiše než rovně jít. Čím dál tím byl vrch příkřejší, ale přece to šlo. Vyškrábala se jako kočka, šťastně až k vrcholku, už vidí míhat se peří, jedno dlouhý míhlo se před ní, tomu vyškubnu, myslí si Manka. Natáhne po něm ruce, obě, v tom pod ní ujedou nohy, Manka ne a ne se udržet, zubama nechtama se chce zachytit, ale jak se jednou rozjela, všecko marný. Letěla dolů jako pomídle, křičela strachy a najednou bác, dopadla na zem. Ta se pod ní protrhla jako pavučina. Manka ne a ne se zastavit, letí dál. Už vidí klenčí, už vidí svou roztrhanou chalupu a už taky sedí před ní na záspí. Rozhlíží se celá udivená, protírá si oči, ano, je to opravdu klenčí. Na kostelní věži zvoní zvonec zrovna klekání. A to je naší pohádky konec. Ale jedno to vám ještě musím říct. Do konce svého života chodila Manka žebrotou a stále jen hledala. Co hledala? No přece tu pohádkovou zem. Naše káče pláče, co je jí, ty je tlautý, ty je tlautý. Ukradlí sukni zlodějí,
tiet lauti, halti di. Tiet lauti, tiet lauti, tiet lauti, tiet lauti. Ukradli sukni zloději, tiet lauti, halti.